A je to tady bezpečný? Jde o běžný proces, je to bezpečné. Je. Takové vlastnosti, jaké budete pro Aničku chtít, tak takové bude mít. Třeba když nebudete chtít, aby se zajímalo o adrenalinové sporty, tak se o ně zajímat nebude. Ale v krajní situaci může dojít do nucení, kde vlastně ona se těchto sportů zúčastní. A tím, že to bude pro ně nepřirozené, tak se to může stát nepříjemnou situací. Počkejte, jak jako nepříjemnou? 13. března měl v kině Vesmír svitavskou premiéru film Daniela Zezuly Barbelo. Autor z Hradce nad Svitavou jej připravoval s přestávkami 5 let a jde o jeho druhý hraný film. Prvním byl film Mě přinesl čáp o světě autistického dítěte z roku 2008. Ve svém novém snímku se Zezula věnuje sociálním otázkám a vnitřnímu souboji jednotlivce, který se podřizuje tlaku společnosti a chová se podle jejího diktátu. K přenesení této myšlenky do filmu zvolil žánr sci-fi a blízkou budoucnost, v níž je možné dopředu nastavit charakterové vlastnosti u nenarozeného dítěte. Klárko, ano, víru, že jednou zvadne, že sice voní a voní, ale jednou musí zvadnout. Nevím. Myslím, že neví. Vidíš. Ten film je vlastně esencí toho hledání sociální role ve společnosti. Tak to já vnímám. A ten film je vlastně dovedený do extrému. Takže si myslím, že není to reálné stvárnění něčeho, co se může stát, je to spíš dovedené do extrému, aby bylo viditelné, co vlastně se v nás děje, když se v takových situacích ocitáme. A není to tak, že ta společnost si žádá svým způsobem dokonalost, že se nad tím přemýšlí, kdo je dobrý, kdo je ten správný a kdo ne? Já si myslím, že určitě. A proto v tom filmu se to na těch postavách vlastně odráží, protože oni chtějí být takový, jak si myslí, že by měli, a vlastně jdou proti sobě. Dle autora je Barbelo filmem o hledání lidské dokonalosti. Ukazuje nám příběh sester Anežky a Kláry a její kamarádky Terezy, které si předávají charakterové vlastnosti a zjišťují, že jsou si ve své přirozenosti podobné, i přesto, že Anežka je dítě s přednastaveným chováním. Prostě jedno z těch dětí, které nemůžou udělat nic špatného, nebo by je to poznamená. O tom jsem nikdy neslyšela. Vážně? Že si rodiče můžou navolit vlastnosti svého dítěte, jaký je chtějí mít, jeho vzhled, chování a tak. Proč by to moje rodiče dělali? Já nevím, jenom se ptám. A proč vlastně říkáš dokonalý? Jak by takové dítě mohlo být dokonalý, když se nemůže sám rozhodovat? Člověku byla přece dána svobodná vůle, aby se mohl rozhodnout, jestli bude konat dobro nebo zlo. Když se rozhodne konat dobro a jedině dobro, tak teprve tím se stane dokonalým. A jak by mohl být dokonalý někdo, kdo nemá tu možnost se rozhodnout? Jo, to asi jo. To já bych ani nechtěla být takový dítě. Mně se líbí, jaká jsem. Někomu možná ne, ale mně jo. Takže nejsi? Dokonalá? Ne, jsem taková, jaká jsem. A když uděláš něco špatného, tak se ti nic nestane. Samozřejmě, že stane. Sklanu se sama v sobě. Ale vždyť jsi mi sama říkala, že se mnou půjdeš pít. A to je špatná věc? Jasně, že ne. S námětem pomohl režisérovi jeho bratr Dominik. Daniel pak napsal scénář, film odrežíroval a stál i za kamerou. Před ní se objevily 3 nadějné mladé herečky a také dobře známá Zuzana Bidžovská. Kláru hraje Zuzana Černá, Terezu Petra Bartošová a Anežku Štěpánka Fingerhutová. Film se natáčel v Olomouci na přelomu let 2012 a 2013. Ty reakce na ten film jsou zatím smíšený. V podstatě si myslím, že to všem připadá zajímavý. Někdo v tom vidí vidí to jako moc depresivní a moc smutný a vlastně se na to ani nechtějí dívat, protože proč? A někteří v tom hledají různé paralely a i se mi stalo, že za mnou přišla kamarádka a řekla, že jí ten film vlastně jako trošku otevřel oči, jo, pomohl. Takže tak různě.